Zdravím vás, jsem Nového tento je druhý díl ze Stomboku 3. Za kamerou jsem něco málo udělal, což vám za chvilku ukážu. Ale v první řadě bych vám chtěl obrovský a obrovsky moc poděkovat za úspěch epizody. Opravdu jsem nečekal, že po takové době, po tak dlouhé pauze se najde tolik lidí, kdo se na to video podívá, bude se jim líbit a ještě ho tak pěkně okomentujou, že opravdu moc děkuju. Fakt mi to udělalo radost. A kdyby se vám i tohle video líbilo, tak na něm určitě nezapomeňte se nechat like a nějaký pěkný komentář. Tak jo, pustíme se do toho. Uh, za kamerou jsem si splnil omylem dva kvesty, které jsem nevěděl, že jsou kvesty, ale asi jsem to mohl čekat, že jo, po takové době hraní už. Uh, splnil jsem si tady v miscellaneous, jsem si tady splnil construction vanku, kterou jsem si vyrobil ze stonu, abych si trochu lehčil stavění toho, stavění Cobblestoneu, když jsem chtěl siftovat, no, já nevím, jak bych tomu měl furt říkat, a tomu asi budu říkat dál siftění, protože to už je prostě zažitý, že jo. Uh, Uh, a druhý quest, co jsem si splnil, tak je myslím, ne, ten jsme si splnil ještě minulý pozdě, uh, co já jsem si to vyráběl, Stro storage drawer, ale ten já nevím, kde bude, tady asi, jo, tak to byl jenom part quest, aha, nebo kus questu, není to celý quest, každopádně vyrobil jsem si drawer, abych si tady do něj dal... Um, Abych si tady do něj dal cobblestone, který jsem se tady vykopal, když jsem si tady rozšiřoval místnost. A toho jste si asi už všimli, to ani nemusím zmiňovat. No, další věcí je to, že jsem si tady vyrobil druhou waterwheel, nebo druhý waterwheel, aby mi to vyrábilo trošku víc té kinetické energie. Takže to asi pojďme rovnou zapojit, protože to je tak jediná věc, co mě teďka napadá, co bychom mohli udělat, abychom si tady hlavně ulehčili to siftění. Takže já tady vykopu tady tyhle z ty Uh, kokvíly co máme teď uh, tady s tím handcrankem hand uh, ještě budu tady potřebovat asi nějaký shafty vyrobit, ale abych to asi zapojil hnedka tady zatím, takže teoreticky by se to dalo napojit i nějak přímo na sebe ale se uvidí um, kde mám hammer, tady mám hammer, takže asi si tady trošku rozšířím místo semka dozadu, ještě omlouvám se, v pozadí byste zase slyšeli nějaký rany, zase opět kočkám tady jebe, takže uh, asi budou dělat bordel, že to zase předem omlouvám, ale s tím bohužel nic moc nenadělám. No, máme tady jeden water bucket, já budu teda potřebovat dva, takže já si tady udělám takhle místečko na nekonečný zdroj. Vezmu si nějaký sapling a vyrobíme si hnedka druhý water bucket. To jsem dělalo tady v tom, že jo? Yes. Takže takhle, super. Máme nekonečný zdroj vody. No, takže teď to tady můžeme zapojit a to asi dám ještě v oblok vejš, ať to nemám úplně u země. Ono by to bylo teda jedno, pak mi to zase tak divně vykopalo, panebože. To mi občas s tím hemrem stane, že to vykope takhle nějak divně, ale no, nevím, jak to funguje přesně. Tak, a ten water my teď musíme navíst tu vodu, aby tekla takhle, a ne takhle, aby tekla proti těm. Uh, proti těm. Um, proti těm lopatkám, ano, nebo jsem si vzpomenul, tak se tomu, jak se tomu nadává. No, teď budu teda potřebovat ještě v blok vejš vykopat, no, počkej, špatný nástroj, kurde. E, ještě v blok vejš, aby se mi tam vedla, e, ve, vešla ta voda, takže ještě takhle vykopem jeden blok sem a jeden blok sem. Že tady máme místo teda na třetí waterwheel, takže přemýšlíme si. Jestli nevyrobit rovnou a i ten, aby jsme to měli úplně, úplně nejefektivnější, co můžeme teďka na začátek. Nebo co můžeme, no samozřejmě, že by to šlo i víc, ale to zase není až takový důvod to rovnou, rovnou stavět až tak velký, že jo, si myslím. Ani nevím, kolik je vlastně maximum, kolik jich na sebe můžete napojit. No, Jsem se asi taky mohl přečíst, že už náhodou a i tři nejsou moc. No, to je jedno. Napojíme na sebe tři a uvidíme, co to udělá, jak že jo. No, teďka se teda budu potřebovat dostat nějak nahoru, tak abych si tam nerozlil tu vodu, takže to uděláme asi takhle nějak a tady se nakopeme dál, nebo dovnitř respektive, tak a Odsud tam budeme dávat tu vodu a zepředu to zastavíme, aby nám rovnou ani nevytekla, až to. Až to tam rozjem tu vodu. Takže to uděláme takhle. Necháme si tam jenom to jedno místo na, na vývod té energie, respektive toho točení se vlastně, že jo, když to řeknu lajcky. Teď asi budu muset dát blok sem, jinak mi to asi nateče dolů. Takže dáme takhle ještě bloky. A teď tu vodu můžeme dát teoreticky sem. A nebo sem, no. Na všechny ty tři tři waterwheely můžeme dát takhle tu vodu. Ať to pořádně tahá. Tak. Ještě jsem se mohl podívat, jestli se to tam správně rozlilo dolů. Třeba si myslím, jestli se tam nezavazí ten blok. Ale neměl by. Jo. Ne, Vypadá to, že tam nezavazí. Ještě bych teda bloky mohl dát sem, jestli to taky trošku nepomůže. By možná mohla ješ, ještě zvýšit tu uh, efektivitu, protože to tam psalo. Jsem si o tom četl, že čím víc, uh, jakoby těch um, nebo či, voda, když se dotýká čím víc stran, tak uh, to produkuje víc energie. Takže teď by se to mělo dotýkat teoreticky 3 ze čtyř stran. Tý čtvrtý, to by musela voda jít nahoru, že aby se dotýkala, takže to asi úplně nepůjde. Každopádně to už by teda mělo být zapojený, takže jednu šaftu minimálně budu potřebovat. Já už si zase nepamatuju, ale jak se vyrábí. Uh, šaft tady, stají z těch Andesite alojů Andesite a uh, zinc. Okej okay. Nebo Iron Nugget, to pro nás bylo asi přijatelnější. Um, mám tady nějaký Iron Nuggety, nebo už jsem je sdělal. Asi už jsem je sdělal, takže si tady nějaký Iron dáme přepíct. Stejně ho budeme potřebovat, že jo? Tak a nějaký andezit, To máme tady Polished andezit, ale ten asi úplně na to využívat nemůže, můžem. Ne, tam musí být normální andezit, takže asi nějaký budu muset jít nakopat ještě o rychlosti. Tak, to bychom měli nějaký andezy, takže teď si tady vezmu, vezmu nějaký iron, předělám si ho na nugety a uděláme si nějaký ty šafty. Myslím, že potřebujeme dva, dva na jeden, takže si jich rovnou vyrobíme třeba osm. By asi mohlo prozatím stačit, takhle. Jo, ono se to dělá po osmi. no tak budeme mít šafty, šafty až do konce hry snad, ty jo, no, když uvidíme. Tak a teď tady uděláme takhle ten vývod, super, to se nám už otáčí. Takže teď, když na to navedeme, velký kolečko, nebo, počkej, jak, jak my to chceme Se na to dáme velký kolečko tady dáme malý kolečko teď to potřebujeme nějak napojit na tohlensto hmm. bych to teoreticky mohl zkusit nějak zase uh, zpřevodovat, aby aby tam byla ta uh, rychlost větší ta rotační, samozřejmě to já nemůžu mluvit, už mi tady vypadávají slovíčka, kde kdybych je měl moc dobře znát Um, jak oni se dělají ty kogvíly, už se to ani nepamatuju, Co so kvíl? Uh, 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 tady ty malý batony a polish andezity, jasný, ok, je akorát nějaký dřevo a máme to super, takže takhle. Máme na dvě, takže si vyrobíme rovnou dvě. A potřebujeme si tak hlavně vyrobit ještě ty větší kolečka, protože ty už nám hlavně došly. Zatím se vyrobíme jenom jedno, uvidím jak moc se mi to vlastně podaří. Uh, já se tady s tím nějak pohraju. No, zkusil jsem to takhle třikrát zpřevodovat, ale nevypadá to úplně elegantně, samozřejmě, to je zatím jen takový prototyp, ale nevím, jestli už to utáhne, protože tady už se to motá jako fakt brutálně rychle, ale uvidíme, takže já to tam teď budu muset dát. Počkej, jak, jak, se tady dá napojit? Ještě to kolečko takhle, anebo tady dolů. Můžu to dát dolů a i ze spora, můžu to dát ze spora. Ale teď přemýšlím to, jak to na to napojit, aby bylo dobře. Tady já si budu muset dát takhle blok. Ne. Čkej jaké? já to potřebuju, ty brděl. Hm. Já si myslím, že my budeme potřebovat tady ty gearboxy, jestli si to pamatuju správně, který nám vlastně budou otáčet směr otáčení. Nebo jak bych to měl říct? Nebo takhle se mi to otáčí, takhle. Já potřeboval by se mi to otáčelo takhle, abych to nějak tak prakticky popsal, nevím, jak jinak bych to měl říct. Uh, myslím, že, myslím, že by to mělo dělat tohle, ale fakt si nevím, pamatuju, abych se tam teoreticky mohl podívat takhle. Uh, Jo, to nám zmíní. Jo, počkej, ale tohle to není ten vertikální, co já chci. No, a konečně. Potřeboval jsem teda ten Vertical gearbox. Je poměrně jednoduchý na výrobu, jenom tady kliknete Zat Iloem na Stripped Oaklock, po případě jakýkoliv inejlock, ale my máme jenom zatím oukový, takže takže jsem to použil na AUKový. Vyrobil jsem si tady Undesat casing a z toho jsem si pak vyrobil pomocí čtyř čtyř ten gearbox. Takže to mi to tady předělalo teda ten uh, točivý moment, vlastně naopak, nebo naopak vertikálně místo horizontálně, nebo já nevím, jak bych to měl říct. Uh, takže teď, když tady ten milestone, tak už funguje. A vypadá to, že se to ani nezadřilo, takže by to teoreticky teď mělo fungovat. Yes, funguje to. A teď by to tam mělo být ultra rychlé, protože to se fakt motá hodně rychle, že bych to zkusil zpřevodovat ještě rychleji už by nemohlo zásadně hrát. Máme tam tři, tři jo, ale že by to zvládlo tyjo. Ještě jednou zpřevodovat, to si nejsem úplně jistý, ale zase o, to by to bylo rychlejší, jo. No, zkusíme to, já vlastně nebudu zdržovat, ale zkusím za když to nebude fungovat, tak to zapojím zase zpátky tak, jak to teď bylo. Ne, to už se zadřelo. <laughs> to už se zadřelo, takže já to zapojím tak, jak to bylo. Tak, nadělal jsem si tady nějaký gravel, takže můžu aspoň otestovat, jak rychle bude trvat, než to předělá jeden stak, Já nevím teda, kolik tam toho bude hodit, ale asi očivně celý stak jenom víc ne. No, i paráda. No. Motá se to tam dost rychleji, než se to motalo na začátku videa, když jsem to měl jenom ten handcrank, ale tak logicky, že jo. Myslím, že to bude trvat jenom pár vteřin a bude celý stak předělaný. No, to by bylo dost tady zapojování na dnešní epizodu, půjdeme naplnění plnění questu. F Feral Flare Lantern jsem dostal. Places Invisible Lies. Hm, Můžeme zkusit popnout. Když dáme pryč torčky, bude to pokládat samo. Nějak, nějaký světla nebo něco. Jak to funguje? Nic moc to nedělá teda očujně. Zkusím teda položit na zem spíš. To by teoreticky mohlo fungovat. Kde to je? Tady. Když to dáme sem třeba. Já na to musím klikat, aby to pokládalo ty že světílka asi to vypadá. Čekaj, já to teda zkusím dát semka, odstraníme všechny torčky. A když to, když to poklikám, tak by to teoreticky mělo položit nějaký... nějaký světla neviditelný, co mi to tady budou osvícovat. No, funguje to tak jako na půl, ale no, že se na to spíš vyprdnu. No, vypadá to, že už celý stack je předělaný dokonce, nevím, proč mi i písek, z toho padá písek, co mi nevěděl. Že z toho padá písek, ukáž. No, fakt jo, 40% šance. No dobrý, no, hodíme tam další stack a necháme to zase běžet. No, mohli bychom se tady splnit quest, co po nás chce Lava Bucket. Takže na to potřebujeme tady nějaký Fireplow a ten, když budeme používat na Stone dostatečně dlouho, tak by měl přeměnit v Tak by se měl přeměnit v tak. Takže si ho zkusíme vyrobit. Takhle, já vím, že už jsem ho jednou omylem skoro vyrobil, takže proto vím, jak se vyrábí. Uh, takže když ho použiju na Stone, tak by po nějakým čase se měl přeměnit na... Na lávu, chápu to dobře. Hell Yeah. Ok, dokonce je to navíc než na je super. Takže to máme teda lávu. Paráda. Tady to zastavím gravelem třeba, proč ne? <laughs> tak, co za to dostaneme pěknýho? Dostaneme za to... Blow away mob fan, jo, ok. To se bude hodit, pak na trapku, I guess. No. Dál to tady po nás chce... Cobblestone generátor, jo, na to potřebujeme jedenkrát kompresovaný stone, šestkrát asi, jo. Šestkrát, no, takže to je docela dost sounu. No. Takže na to zatím asi prvním. Tak, co to tady po nás se Dripper, jo. To je dripper. Dripsoffloid and... Other blocks. OK. Zajímavé. No, to zatím asi necháme. Tady to po nás soul sand. Můžeme to vyrobit v mixéru pomocí... Pomocí písku, mobsoulu a vody, jo. OK. Teoreticky bychom se mohli pustit do dalších eh, možností, jak předělávat... Eh, gravel a podobné věci na materiály, který využijem. Takže další tady máme nějaký fan, I guess, in fan. Ok, takže do toho se, do toho se pustíme jako další, nevím teda, asi. na něj máme všechno, protože na to nějaký iron sheet na to potřebujeme Engineer's Hammer, na to asi nemáme úplně string. String ani nevím, jako jak bych získal teďka v tuhle dobu. hm, na to asi budeme potřebovat trapku teda asi. abych, abych mohl postoupit dál. Tak, tak se budu muset, počkej, máme tady jiný fény než ten, co jsem teďka dostal. máme tady takový ty klasický, klasický uh, open blocks, nemáme tady. Máme tady jenom tyhle stěny. No. To je docela na Hmm, no, já se tady spíš pustím do Tinkers Constructu, tím aspoň můžeme pomalu začít dublování moreček, že jo. Takže si tady vyrobíme ta Part Builder a Tinker Station, to, co to po nás chce zatím. Máme nějaký dřevo, ještě už moc nemáme, že bych měl, měl nějaký na farmit, ale zatím to nechám, zatím to dostačuje, nebo podle, to, podle toho, jak to bude dostačovat, tak podle toho bu, buď, budu farmit nebo ne, tak spíš bych to řekl. Tak, dělej se, dělej se furt stejně, nebo mě změnili recept. Dělej se furt stejně, jak je to cajk. Dobrý, takže potřebujeme Part Builder. Aha, ono se to dělá ale i na všechno nějak Aha, OK, Tinker Station, co, cože to tam po nás chtělo všechno? Tinker Station? Tinker Station a Part Builder, jo, OK Takže si vyrobíme teda Tinker Station, no, dobrá, to bychom měli Takže budu potřeba další paterny ještě OK, přesně, takhle jsem to dát nechtěl, kurde, takhle Dobrý, paterny a Part Builder teda potřebujeme, tak, super takže to by měl být quest splněný. <laughs> co to dostaneme pěknýho? Kalos. Co? ten generátor. OK, tak něco nám splně hnedka další quest, super. A tam dostaneme další flux pointy. Ty už jsme myslím dostali minulý epizodě, no ale co už. Tak, Tinker Station, Part Builder. Tak, uh, potřebujeme ještě ta stencil table, I guess. Bez toho se aký asi já si úplně dál v Tinkers Constructu neposuneme, ale já zatím to z Tinkers Constructu nepotřebuju, takže ani, asi nepotřebuju ani tohle. Jak se dělá pak Tier 2, Naliju na to čtyři seed Bricky, jo? OK. Jasně, pak čtyři bloky ironu, čtyři bloky toho, jo, oh, jasně, chápu. Tak potřebujeme melter a heater. Dobrá, takže to si taky zkusíme vyrobit. Třeba seed Bricky, takže zase grout, a na to potřebujeme sand, clay a gravel, takže to si budeme muset taky zařídit. Dělá se uh, clay furt stejně, z dastu a vody? Nebo, nebo už to má nějaký jiný recept? Já se podívám teda, jak se dělá clay. Klej, klej, klej. Jak pak se nám děláš? V dripru, jo? Tak na to potřebujeme právě ten dripper. Dobrá, takže si vyrobíme dripper. Uvidíme, jak bude fungovat. S tím jsem nikdy v životě nedělal. Takže to asi zjistím really quick. Tak, vydob, potřebujeme nějaký styky na to. A co tam bylo ještě? Baton. A to je vše, ne? Jo, ještě slep. Máme nějaký slep ještě v odcraftění, ať nevyrábím ne, ne, další, asi ne. Dobrá, tak vyrobíme další. Tak vyrobíme si zatím jenom jeden, protože nevím pořádně, co to bude dělat. Dobrá, máme dripper. Ten tady zkusíme položit někam sem, ok, tam vypadá celá zajímavě. Empty, takže ten asi máme naplnit vodou. Bych předpokládal. Já si tady teda budu muset někde udělat otvor, otvor na tu lávu a tím mám kam odložit zatím. Jo, přesně to jsem chtěl, idiot. <tějí> ten klikl trošku vedle, nevadí. Tak, takže tady vezmeme vodu. Dáme do toho. Yes, funguje to. A... Jak to mám... Do toho dát tu hlínu? Mám dát pod to, nebo taky na to mám kliknout, nebo... Nebo to mám dát takhle nad to, nebo pod to, já fakt nevím, já jsem to nikdy nepoužíval. Hm, já to zkusím teda zatím rozbít ještě. Ono se to všim rozbíjí očividně stejně rychle. Zkusíme to rozbít, dát to blok vejš. Takhle dáme do toho teda znovu a opět vodu a když pod to dáme hlínu Ale nevím jestli na co to nebo pod to já tomu moc nerozumím Hmm. a teď se nám tady ospavnla uh, včelička hnedka u baráku nebo pod bejskou au hajzle sypni oh komu nut kryt jo moc nechápu jak, jak to funguje ty odměny z nich ale Jestli je mám zabít, nebo... Když jsem na některých opravím, tak to nic neudělalo, takže nevím. Tak, napápneme se, ať se nám vyregenerujou životy. No. Nevím, furt jsem to nějak nepochopil, jak to funguje, a nevím, jestli to píše třeba tady. Přesně nic. The dripper drips fluid onto the block below it, in order to turn it onto the block. No, vlastně, takže to teoreticky, zase další trident, já si se srandu. Teoreticky, a už, dokonce to se dostalo i přímo při natáčení, a ne za kamerou, jako obvykle. Super, takže asi už teda chápu, jak to funguje, takže je to trošku zdlouhavější než to, než to bývalo, když se to stačilo dát do barelu, že ho s vodou, dust, a přeměnilo se to na klej, tohle to bude trošku zdlouhavější, ale s tím bohužel nic nenaděláme, takže to si budu muset nafarmit, abych si mohl vyrobit tu furnejskou z toho. z konstruktu. Nějaký gravel tady máme, ale ten si asi spíš radši tím, Když Třeba ten stáček bych si mohl nechat, tak si necháme stak. Ten si dáme třeba tady nahoru. Tady máme už i nějaký písek, nevím, jestli jsem si nějaký písek nenechal. Tady máme taky písek, takže takhle máme stak a stak. Takže když budu mít ještě stak toho kleje, tak budeme mít dost na nějaký ty uh, bricky už. Tak tohle si můžeme uklidit. Už tady máme skoro stak ironu, takže to je super. Tak už se nám tady trošku zvětšil produktivitu toho kleje, jelikož je tam vždycky určitá šance, že po nějaký době se to předělá, není to, e, není to podle toho, e, podle času, ale spíš podle náhody. Takže teď to tady budu vždycky takhle jenom obměňovat, když se nějaký blok předělá, tak ho jenom předělám zase zpátky na hlínu a takhle bude asi nejjednodušší způsob, jak si ten klej nejrychleji farmit. Tak teď bych už jsme měli mít stack super. Takže teď to můžeme předělat na grout. Tady vezmeme ještě tyhle tři ingredience, tak je můžeme spojit a teoreticky bychom měli mít dva staky groutu, super. Takže teď tady můžeme dát přepálit. Já tam teda už hodím nějaký kou, když už ho mám víc. Ať, ať to tam taky vydrží chvilku, když už přepáluju celý staky takhle super. Takže to si můžeme uklidit, tohle co se nám zatím přepálí a budeme, budeme moct pokračovat v Tinkers Construct modu. No, nějaký si už tady máme přepálený, takže ty si k sobě vezmeme a můžeme začít pomalu craftit. Takže první máme heater, ten se dělá jenom z osmi, z osmi seed takhle, takže to máme heater, ten byl easy enough. Na tom to potřebujeme ještě uh, nějaký tank, asi bych typoval, takže na to potřebujeme sklo. Takže potřebuju, potřebuju písek přepálit. Hmm, vyrobím novou furnejsku, nebo počkám až se mi to přepálí, to co tam teď je. Se vyrobím novou furnejsku, stejně budeme tak pak potřebovat víc, aby se to, aby to trochu odsejpalo, že vyrobíme rovnou takhle čtyři, dáme tady dvě. Tak a nějaký písek dáme přepálit, dáme asi 8 třeba, ale asi budeme zase pálit jenom dřevo, tady tam můžu dát třeba ty sleby, co máme. Ono je to víceméně jedno, co tam dám, tak, zbytek můžeme už uklidit, e, co nebudeme potřebovat, to zrovna ale potřebovat budem. Tohle nebudu, tak, tak, no. už to vypadá líp, už aspoň mám nějaký místo v inventáři. Kolik toho skladu budeme potřebovat? Tady, tady bychom potřebovali pět, a vím, že tam skáče, to skáče ještě jedna věc. Tady máme fuel gauge in, in good gauge. Tady je taky potřeba pět, jasně, tam se to akorát jinak vždycky poskládá. Takže takhle pět už máme, super, takže to můžeme takhle vyrobit. Super, a z toho vyrobíme melter. Nice. OK, takže to bychom měl jeden quest splněný. Za to dostaneme tady Puny Smelting a další, <laughs> další experience obelisk, jo. Takže už máme dva, super. Nevím, jestli mi to někdy k ničemu bude, ale whatever. Smelting and Casting Guidebook for beginner, Beginners. OK. Tady tu knížku ani neznám, ale. Ale proč ne, I guess? No, dobrý. Co tam máme dál? Máme tady casting, jasný, že si máme začít vylejovat pomalu nějaký ingoty a podobně. Dobře, a ten třetí, ukáže se mi, ukáže se mi. Jo, na to potřebuju ale kopr. Na to potřebuju kopr, takže ten heater stejně budeme potřebovat. Takže, mm, to zapojíme třeba tady vzadu ne to asi jedno. Prdeme to třeba sem. Takže tady dáme heater, tady dáme melter. A myslím, že tady do toho, do toho se dává palivo. Takže tam třeba můžu dát klidně i bucket s tou lávou, ale to bych asi zatím úplně nedělal. Hodíme tam, hodíme tam koul, protože toho máme v podstatě nekonečno, jenom do té doby, dokud budeme farmit gravel Takže takhle, to bychom měli. A tady teoreticky můžeme začít pomalu uh, přepalovat to, co uh, bude zrovna potřeba. Já tu, lávu, já tu lávu přesunu tady do rohu, ať mi tady nepřekáží. Tak, super. Um, a budeme teda muset vyrobit, budem si tam muset vyrobit nějaký ten basin, nebo co tam bylo, ne. Casting table nebo basin, ono je to jedno, jasný. Uh, faucet a basin, nebo faucet a table si vyrobím zatím, takže takhle table, takhle faucet, super. To bychom měli, takže když to vyvedeme takhle a takhle, tak máme použitelný, použitelný stoleček. Tak a uh, Teď to po nás chce, abychom to automatizovali, nebo co? Mm. No, tím bychom měli tenhle quest teda splněný, ono stačilo se tady vyrobit ty blank sandcasty, protože ty goldový zatím vyrobit nemůžu, že jo? Tak co za to dostaneme? Soul shard, ok. Nevím co, já ani. Soul shard, to mi ale něco říká, že jo? Reclick on top stone block with a diamond hand. Já vlastně, abych ho vyrobil, vlastně, ale na, na, co je dobrý? Já nepotřebuji, jak se vyrábí, ale na co je dobrý, chci vidět. No, to je jedno. Uklidíme ho, třeba se někdy bude hodit. No, takže nevím, jak tady ty sandcasty fungují. Já jsem s nimi nikdy nepracoval. Molding, no. Jasně, takže to dáme asi na stoleček. A když do toho vložíme nebo vtlačíme nějaký item, tak by ho to teoreticky mělo namodelovat, jakoby, nebo jak bych to měl říct. Zkusíme to třeba tady s Ironingotem. Jo, přesně tak to funguje, OK, takže to by šlo. Já si stejně vyrobím asi i ten basin, protože na to, abych vylejval ingoty ve větším, tak tohle z toho zatím úplně nebude ideální, jelikož um, máme jenom prostě ty kásty na jedno použití, což není, což není úplně dobrý, uh, když budu chtít vypalovat víc to ironu například a podobně. Takže to, by, to bychom měli takhle, všechno, co potřebujeme zatím, uh, takže můžeme začít pomalu asi přepalovat. No, očividně na další tier tý smeltry budeme potřebovat kopra, ten se vlastně získává z čeho, to jo? Kopr, kopr, kopr. Já se musím podívat na raw Koper, Kopr. Tady je kopr. Z čeho pak se získává? Jo, ten se taky získává tím fénem. Jasně, takže my budeme muset vyrobit teda jeden... Jeden nějaký ten... Um, ten plate, ale jak ho mám vyrobit, když mám string, To Se musí dát nějak obejít, to mi neříkej, že ne. Teoreticky jedna možnost by byla odosvětlit ten spodek, co tam máme a zkusit tam spawnout nějakýho spidera nebo něco, no, to bude asi podle mě nejjednodušší, takže já se tam dolů portnu a zkusíme štěstí, jestli se nám tady něco spawne nebo ne, no já nevím, jestli když dám home, jestli to, to nebude zas moc daleko, ale teď teďka no uvidíme, no necháme to chvilku běžet a uvidíme, co to udělá, mám, mám obtížnost, mám obtížnost, tak je to dobrý No jako dobu jsem tady čekal, nic se tam nespalno, takže na to prdím. do příští epizody bych si, bych si asi udělal nějakou místnost přímo na spawnování mobů a zkusil nafarmit nějaký ten string, teď můžeme pokračovat dál. Každopádně dneska, dneska, už to tady ukončím, sice to bude trochu kratší epizoda, ale to si myslím, že za stojek nevadí. Každopádně tohle by bylo teda všechno pro tohle epizodu. Já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, tak ne, nezapomeňte zanechat like. Pokud ne, dejte dislike. A pokud jste no nový, tak taky nezapomeňte dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám nechci žádný příští upload. Každopádně já jsem Elektro a doufám, že si na další videa. Čau, čau.